Máme tady konkurenci velkou. Máte doleva toč. Ještě doleva, a leď jako po poli. Ještě doleva. Tak a rovně leď teďko. Ale nenarazí. On dá pozor. Máťo, zatáčí tak toč doprava, ještě doprava toč, ještě. Tak. Super. Trošku přidej. A doprava zatoč. Doprava, uber trošku. Tak. Doprava zatoč. S citem má to, Máťo, s citem. Ještě doprava trošku. Tak. Ještě. Lehce, Máťo, lehce. Tak a teď ti letí lege rovně. Trošku doprava. Ještě doprava a udělal se otočku doprava k nám. Nepřidej trošku, přidej. A doprava toč. Máte doprava, zatáčej. Musíš víc? Vlítneš do lesa. Furt ho drž, ještě doprava, tak. Jsi kaskadér mezi stromy. Paráda, Máťo. Máťo je pilot paraglidu, motorizovanýho. Trošku přidej, teď neletíš do aut. Ještě. Tak a doleva zatoč. Doleva. Ještě víc, ještě Máťo tahej, tak. Ještě, furt ať se otočí jakoby k nám, tak. A proč nesmím letět do lesa? No, tam by se to zaháklo ve stromech a tak bychom to dostali dolů. Tak a už můžeš ubrat trošku. Uber. Ještě je Tak. tam... A zatáčku k nám, jo, doleva. Toč, neboj se, tak. Máťa je borec, Máťa sám řídí. Přidej trošku. To pípá, jo? Jdem přistávat teda za chvilku. Koukej se na to, kam letíš. Ještě doleva, ať neletíš do sluníčka. Paráda. Ještě toč doleva. A teď rovně leď. A trošku doprava zatoč, jo? Doprava toč. A teď rovně a zase pak doleva, jo? Tak a doleva. Ještě doleva. Tak a teď leď rovně. Tak a já se to vemu, jo?